Vstupte. Julie, chtěla jste mě vidět? No, k ruci! No, Posaď se, Dale. je to nutný? Prosím. Jo. Tohle je trochu absurdní, ale... Hele, Dale, víš, já vím, že se v práci hodně ráda bavím. A možná, že jsem i trochu překročila hranici. Ale poslední, co chci, je, aby ses tu cítil nepříjemně. Chci říct, že to není profesionální. A já si na tom zakládám, že jsem profesionální. Takže odteď bych prostě ráda, abys mi to řekl, víš? Když a jestli překročím hranici. Dobře? Dobře, tak teď. Co pak? No, teď trochu překračujete hranici. Protože jste nahá. Nahá ne, Dale. Vidíš snad moji píču? To je fakt. Ale myslím, že už jen říct to slovo píča, to už je Překročení hranice? krapet. Teď začínáš mluvit jako teplouš, Dale. Už zase, to je další nejspíš nepřípustná věc, co se neříká. Dobře, tak radši nebudeme mluvit o nepřípustnostech. Pane, rád čůrám před chlapečky. Poslyšte, bylo to prázdný hřiště uprostřed To je noci. ještě zvrhlejší. Chudák kluk se musel vyděsit. Nebyly tam žádné děti, bylo to... Proč si všichni myslí, že tam byly? Tak víš co, poslyš. Přejdeme k věci. Ano, pane? Jsi zasnoubený. Jo. Příliš ctím instituci manželství, než abych ji pošpinila. Takže proto mě budeš muset ojet ještě před vaší svatbou. Protože čím blíž tomu datu, tím méně něžně se k tobě budu chovat. Julie, já ale s vámi spát nebudu. To teprve uvidíme. Padej. Můžete mi to